Ahoj, moje jméno je Lukáš Plič. Nechte se smát přízvukem, já nejsem Pražák opravdu a pocházím z Brna. Dnešní talk bude o Unified Push. Slyšeli jste někdy o projektu Aerogin? Kdo slyšel o projektu Aerogin? OK, dobře. Tak to je tohle, co mám na zádech. Já totiž po večerech jsem v podstatě už několik let core kontributor do projektu Aerogin. A kromě toho, když na to přijde, tak v podstatě přes den dělám pro Exponeu. Takže ono je to trošku složité. Jestli vám to nevadí, já sice dneska budu člověk Aerogin, ale většinu si s dovolením sem dám, protože tady trošku vedro. Nebojte, dál se svíkat nebudu. V podstatě Aerogin. O čem je Aerogin? V jistém okamžiku, když se rozhnete do mobilní apky integrovat push, tak zjistíte, že to není úplně jednoduché. Já mám hrozně rád cross-platformní vývoj. V podstatě jsem velkým fanouškem, kromě Aerogiru jsem velkým fanouškem v Cordova. Už jsem kontribuoval do několika pluginů pro Cordovu. A Cordova v podstatě vám umožňuje pomocí webových technologií vyvíjet mobilní aplikace a potom je deployovat. Vypadá jako nativní, a když používáte správný framework, tak v podstatě se i chová jako nativní. Perfektní věc. Ale jakmile člověk zjistí, že má nějaký use case pro notifikace, že by mohl v podstatě svým zákazníkům nabídnout nějakou lepší experience pomocí notifikací, tak zjistí, že s tou cross-platformností to není úplně ono. A v podstatě, když se podíváme na všechny providery push notifikací, jako Google, Apple, Microsoft a Amazon, každý z nich má vlastní protokol, některý z nich, jako Microsoft, má i víc. A Google, ten je docela aktivní, ten se vyvíjí v čase, v podstatě Google Cloud Messaging byl nejdřív standardní HTTP, potom umožnili streamování pomocí XMPP, potom umožnili nějaké pushování do topiků. A když si to tak vezmete, jako uživatel není vůbec jednoduché zvolit tu správnou technologii. To, co vám dneska říkám, to má za sebou totiž i jakýsi příběh. V podstatě nedávno můj kolega Exponej Maťo Sucha řešil nějaký problém s push notifikacemi a tak nějak, protože je to jako věc, o kterou se hodně zajímám, tak jsme zabředli do toho, jak používáme push notifikace a Maťo mi říká, no my jako pushujeme každý token zvlášť. Já jsem na něm zůstal civit chvilku a nechápal jsem a pak jsem pochopil, že se mě nedělá srandu. Ono to jako jde, jo. V podstatě REST je jako silná věc, když máte jako server, který vám s tím bude chvilku trávit čas, tak je to úplná pohoda. Nicméně jsou i lepší způsoby, jak implementovat push notifikace a na ty se podíváme právě dnes. V podstatě Unified Push, jak už jméno napovídá, vám dává Unified Interface, RESTový interface, k tomu, abyste mohli pushnout jednu message. Nemusíte pushovat milion messagí pro každého klienta zvlášť. Stačí, když pushnete jeden message v jednom formátu a ten server už má v podstatě zaregistrované devicey, zařízení jsou spárované s tím serverem a on ví přesně, kam pushnout. Takže jakmile jednou úplně tu zprávu pushnete, tak o nic víc se nestaráte. To je krásná věc, já vám ji předvedu na demo krátce. Poprosím tady kolegu, jestli mi podržel mikrofon. Tak nějak, abychom se slyšeli. V podstatě Unified Push vypadá asi takto, když
když se na něj podíváme jako na konzoli. A co je na něm výborné, je, že hned on vám v podstatě snaží vás provést tím procesem, jakým způsobem máte všechno udělat tak, aby vám notifikace na dané platformě fungovaly. Takže tady začnete nějakým wizardem a založíte si appku jako Exponapush a vždycky vás navádí na dokumentaci, když potřebujete, nicméně pak si založíte takzvanou variantu, což je řekněme platforma nebo způsob, jakým se bude pushovat, nazvaný třeba Android. A potom budete potřebovat messaging. Já jsem pro dneska vycházíme ze serveru, který v podstatě je zkompilovaný z Masteru. A Master už podporuje Unified Push i Firebase Cloud Messaging, což je řekněme takový rebranding Google Cloud Messagingu. A v podstatě, co musíme pro každou z těch sítí udělat nějakým způsobem, je zaregistrovat credentials, což v tomto případě je u Firebase server key a sender ID. Doufám, že jste si ho nikdo neopsal. A je to super tajné. V podstatě v dalším kroku... Super. A to není produční, jako myslím. V dalším kroku v podstatě si můžeme vybrat, jaký způsob instalace Androidu budeme mít. Například tady je rovnou sample code pro Cordovu. A v dalším kroku v podstatě už bychom mohli pushovat do deviceu. Já bych ušetřil čas, a taky, protože jsem se dostatečně nemodlil k demobohům, tak jsem si tady vytvořil jednu push aplikaci, kterou vám ukážu. V podstatě, vy jakmile se zaregistrujete appku, tak dostanete její application ID a nějaký secret, pomocí kterého pak budete pushovat. A pro každou variantu dostanete variant ID a variant secret. Co musím udělat pro Cordovu? Může se přihlásit ten, kdo zná Cordovu? Kdo už s ní něco dělal? Dobré, super, aspoň někdo. Tak já vám ještě ukážu, co vlastně Cordova dělá. V podstatě Cordova je nějaký systém, kde vy instalujete platformy, na které budete chtít deployovat svou appku a zaregistrujete pluginy. Například já jsem tady zaregistroval AeroGear Cordova Push. Všechno se dělá přes NPM balík, který je nazván Cordova. Instaluje se pomocí NPM. A jak mám nainstalovaný ten Cordova CLI, tak si dám plugin add. Já tady opět používám master, takže místo jména AeroGear Cordova tady používám někde relativní adresář. Nicméně platformu bychom přidali tady tím způsobem. A jakmile máme oboje zaregistrované, máme nainstalované Android SDK, tak můžeme spustit Cordova emuli. Jedinou věc, kterou v případě AeroGear musíme udělat, je skopírovat tenhle pushconfig.json. Já si ho skopíruju a vložit ho do www, což je v podstatě náš root, kam budeme chtít dávat naši webovou aplikaci, která se pak tváří jako mobilní. Tady v podstatě vidíme, že tady máme nějaký target, kam se bude ta appka registrovat, a máme tady ten secret a ID. OK, to je všechno. A kromě toho musíme někde v našem kódu zavolat. Push.register a můžeme předat success handler, error handler a musíme předat on notification, což bude vlastně ten náš handler, jakmile nám dojde k pushi, což mi přijde dostatečně
stream. OK, rovnou z konzole můžeme zkusit pushnout. Spustím tu apku. Tak vidíte, že ona se velmi rychle zaregistrovala na server a zatím nemá žádné notifikace, tak dejme tomu, že zkusíme nějakou... Tohle se bychom v podstatě mohli spravit se všema platformama. Já mám pro dnešek připravený jenom Android. OK, jakmile už máme nainstalovanou apku, co s ní můžeme dělat? I v tom nám AirGear pomůže. On nám v podstatě dával tady možnost na výběr některých standardních APIček. Existují třeba i APIčka pro PHP a Python, anebo vždycky můžete využít RESTful Interface. OK, tak dejme tomu, že si využiju rovnou to, co tady mám připraveno, a skopíruji si to do mé aplikace. Tak v podstatě to byl praxkostý copy and paste. Mám tady určitou expresí aplikaci, přes kterou budu za chvilku pushovat. Já vám ukážu, jak ta architektura vypadá. Omluvte moje schopnosti dělání slajdů. Tohle jsem kresl zhruba tak během minulé přednášky. Takže v podstatě takhle to bude fungovat. To, co vám teď ukážu. Vidíte tam, že mám iPhone nebo Android, on se iPhone. A ten používá webovou technologii, která v podstatě se nám registruje do dvou věcí. Musí se registrovat do Unified Pushe a musí se registrovat do Explainy. A jakmile v podstatě je registrovaná, tak já ji v Explainy najdu jako já v podstatě můžu toho člověka najít jako zákazníka a můžu použít potom webhooky k tomu, abych třeba určitý skupině nebo určitým segmentu zákazníků pušnul notifikace přes tu Node.js appku. A ta appka následně použije to Node.js API, aby pušnula do Unified Pushe. A Unified Push udělá to, že kontaktuje všechny ty push networky, které jsou zaregistrované. V mém případě to bude jenom Android, ale v podstatě registruje všechny dostupné varianty. A následně ten server už se stará o to, že pushuje do device. Já jsem původně doufal, že bych vám tu apku nazdílil, abyste mohli vesele pushovat také, ale bohužel jsem to připravoval do poslední chvíle, takže to sedít nebude. Nicméně vidíte tady koncept, jak v podstatě Unified Push lze použít. OK, takže let's go ahead. A v podstatě, co budeme potřebovat teď, je Expona. Exponě si dáme Basic Integration. A skopírujeme si ho do toho projektu. A následně zavoláme Expona register. Initialize v metodě register, což je v podstatě, která je zavolána, když to zařízení je ready. OK. Nainstalujeme.
Já už tady mám běžící instanci té aplikaci, která bude v podstatě přeposílat webhooky. Můžeme si vyzkoušet pomocí postmana, jestli nám všechno funguje. OK, v Androidu zatím nemáme nic. Pošleme zprávu. Good. Tak a teď budeme to samé chtít, budeme chtít v podstatě toho zákazníka, který se nám mezi tím zaregistroval do Expony. A je to Androidí zákazník. Budeme chtít ho oslovit přes scénář. Jak to uděláme? Pomožeme si nějaký jednoduchý scénář, který bude používat webu. A používá condition. Pokud je device type Android, nazveme si. Tak, podmínka je nazvaná a skopírujeme si scénáři stačí nám říct, že momentálně pušneme všem Androidům a say hello. Všechny Androidy a podobným způsobem bychom si mohli vybrat třeba jednoho zákazníka nebo i nějaký konkrétní segment. Podobnou věc v podstatě máme rovnou i v Airview, ovšem je tam trošku konceptuální rozdíl. Když se podíváte, tak v podstatě AirGear podporuje takový use case, že když se zařízení registruje u Unified Push Serveru, tak může sdělit například o jaké novinky má zájem, může prostě si vybrat kategorii, do které patří. Nicméně, pokud používáme Exponeu, tak ta nám dává mnohem větší flexibilitu, protože jakmile řekneme, že Expona sbírá vlastně události, které ten klient provádí, a jakmile třeba už zákazník začne spadat do nějakého segmentu, tak nám pomůže granulárně vlastně vybrat, komu chceme pushovat, což bohužel konceptuální Unified Push neumožňuje, a to je velká síla Expony. OK. Já jsem vám také slíbil, že vám řeknu, jakým způsobem Unified Push uvnitř funguje. A v podstatě můžu se k tomu docela dobře vyjádřit, protože jsem autorem té myšlenky, jak v podstatě push je doručen až do sítí. V podstatě Unified Push má nějaký restový interface a chce pushovat do jednotlivých sítí. A jak to udělá? Jakmile přijde náš restový, on v podstatě docela chytře používá transactional messaging.
už jsem někdy slyšel něco jako transactional messaging, nepřijde vám to trošku jako blbost, proč bychom chtěli messaging, který bude nespomalovat transakce. Proto máme server od NetQ, ActiveMQ Artemis, a oni prošli určitým relabelingem. A ten je v podstatě schopen dělat messaging transaction. Co to znamená? Jakmile na ten REST přijde nějaká zpráva, dostane router a ten router transakčně pošle jednu zprávu, tu zprávu, která nám přišla do fronty, která obsahuje všechny, která vlastně pro každou síť máme jednu speciální frontu. A pak nastává takzvaný proces token loadingu. Máme v databázi ty tokeny všech zařízení, to můžou být potenciálně miliony zařízení, a jakmile nám tady ten worker, token loader, dostane zprávu, že má začít načítat, tak si vlastně otevře stream a začne do další queue posílat dávky. Ty dávky jsou vlastně optimalizované pro každou tu velikost těch dávek je optimalizovaná pro každou tu síť zvlášť, tudíž my v podstatě jsme schopni udržovat paměť toho serveru v podstatě v řádech desítek megabajtů s tím, že ty vlastní zprávy zabírají maximálně megabajty, i když tam proudí tisíce tokenů najednou. A my v podstatě ten token loader používá transakce k tomu, že jakmile tady ta fronta se naplní, tak ten token loader zavěsí a nechá se vyvolat znova, dokud on vlastně se transakčně bude vyvolávat do té doby, dokud nenačte všechny tokeny, nebo vždycky zavěsí, pokud tady dojde k nějakým přetečení nějakých paměťových limitů. A v podstatě, jakmile tohle milujeme sem ty tokeny, o doručení se nám stará tady ten notification dispatcher, ten už ze své podstaty nemůže být transakční, protože v podstatě my chceme každou notifikaci doručit maximálně jednou. Takže jakmile jednou vyvoláme dispatcher a on se spojí se sítí, tak už v podstatě nemůžeme opakovat ten proces, protože nevíme, jestli došlo k chybě při doručení nebo k chybě spojení. Prostě ty dávky, které jsou tady, budou doručeny znova, nicméně ty které už jednou byly tady tím workerem odebrány, znova doručení nebudou. Následně ten notification dispatcher vybere sender podle typu sítě a otevře si spojení a on vlastně chytře pooluje a přeužívá spojení podle typu sítě. Takže to je v podstatě ten způsob, jakým používá Unified Push transakční i netransakční zprávy k tomu, aby simuloval různé chování. A ještě jedna věc, která je poměrně složitá, je udržet v podstatě naškálovat servery na několik nodů a přesto se vejít do limitů jednotlivých sítí. Například Apple APNS vám umožňuje otevřít jenom 15 spojení na jeden certifikát. Jakoby na jednu variantu můžete otevřít maximálně 15 spojení. Jak to udělat, když jste v nodu? Potřebovali jste nějaký atomic counter nebo něco podobného. A to bohužel v naší implementaci, existují implementace, ale v té implementaci, jak je, tak nebylo možné použít žádný atomický counter, nebyl žádný k dispozici. A my jsme šáli k tomu zajímavému patternu, že v podstatě jakmile začneme pushovat, tak ten notification router nám pošle jakési sloty do této queue. A z té queue, jakmile chce nějaký sender odesílat, nebo tady ten dispatcher odesílat,
tak on si vlastně říká jakémusi půlu o novou servisu, nebo APNS servis, která slouží k pushování do Apple sítě. A ten service holder, nebo ten pool, vždycky, když nemá volný slot, tak on si o něj řekne. On přijme transakční message. A jakmile ty message v té frontě dojdou, tak už víme, že nemůžeme dál pushovat. Nemůžeme otevírat nové spojení na APNS. Takže v celém klastru máme vlastně zajištěno, protože tato queue je sdílená v celém klastru na několika nodech, tak my víme, že nemůžeme otevřít další spojení. A ten pool samozřejmě, jakmile to spojení skončí, tak on nám vrací tu message, když je na dalších slotech k dispozici. Respektive tam dochází k nějakému přeujíždí, takže to je v podstatě způsob, jak použít transakční messaging k simulování atomického counteru. A to je všechno, co jsem si pro vás připravil. Takže vám děkuji za pozornost. Máte nějaké otázky? V podstatě jde o to, jak Exponent ví, že se klient odregistroval. Momentálně to, co jsem vám ukazoval, není jakoby implementace, kterou bychom používali, to je spíš můj proof of concept, a já jsem chtěl v podstatě taky ukázat kolegům, jak Unified Push funguje, a abychom zvážili, zda ho nechceme používat. Takže v podstatě Exponent se o tom nedozví, ale my jsme právě s Maťou Suchou vymysleli koncept, jakým bychom tento způsob mohli udělat efektivnější. Já jsem vám tady už říkal o tom token loadingu, kdy se načítají vlastně tokeny z databáze, a my momentálně používáme jakoby databázi Unified Pushe k tomu, aby se načítaly tokeny, což je poměrně neefektivní. My jsme vymysleli, že v podstatě mohli bychom ten token loader trošku upravit, vlastně použít vlastní implementaci, která by přes nějaký stream načítala přímo z Exponent. Stejně tak bychom mohli upravit ten notification dispatcher. On když zjistí, že se daná servis odregistruje, tak by mohla poslat zprávu Exponent, že došlo do registrování, tudíž Exponent by vytvořila událost. A to je v podstatě, není to tak těžké, protože je to napsáno poměrně plavidlo, takže jsou tam v podstatě apička, do kterých jsme schopni se hupnout tak, aby to fungovalo. A já mám takovou vizi, že bych v podstatě mohl tady ten způsob i dát k dispozici v upstreamovém projektu, jakoby alternativní databázi, která by využívala, dejme tomu, restový interface nebo stream nebo něco podobného. V podstatě momentálně se používají SQL databáze pro načítání dotazů. Máme už pull request, který umožňuje i podporu MongoDB. Ale jak říkám, ten způsob, jak se načítají ty tokeny, je plug-in, takže v podstatě člověk si může použít vlastní implementaci. Výhoda Aerogearu tedy spočívá hlavně v tom, pokud zvažujeme například v Exponent, že v podstatě ten server udržuje jakoby dopřednou kompatibilitu s těma apíčkama od těch push sítí, což je v podstatě největší problém, tak jak jakoby zůstat na té vlně, která se odehrává, a nenechat se tím zahodit. No, v podstatě pokud chceme dělat to, co dělá Unified Push, tak musíme se udržovat jakoby znalostně a musíme implementačně udržovat to, co
to, co programuje, což je, což může i overhead. Když si vezmeme, že budeme chtít udržovat jenom tyhle tři sítě, tak už to je poměrně dost velký overhead. No? Takže Unify Push nám vlastně umožňuje i tak, jak ho upgradeujeme, tak on nám umožňuje s ním vlastně růst a podporovat ten nejlepší způsob pushování do různých sítí a současně nám otevírá vlastně nové možnosti, tak jak nové sítě vznikají. To jsem trošku široká vzal tu otázku. A ještě nějaké otázky? Dobře, já vám děkuji. V podstatě na podobných věcech pracujeme v Expony, takže kdybyste se k nám chtěli přidat a jste zváni. A já vám děkuji ještě jednou.